Mí spolužáci na gympu tak měli nějakou brigošku a chodili večer pařit. No a já jsem už jako vydělávala opravdu peníze. Odletěla jsem na 3,5 měsíce sama, tam jsem teda hodně si poplakala mamce do telefonu. To jsem jako, to zmiňuji jako velmi často, protože tam už to je fakt jako tvrdý náraz na tu realitu, kdy jako seš na druhé straně planety, teďka seš jedna z mnoha samozřejmě, prostě vyšlapáváš si tu cestu prostě k úspěchu. Bydlíš s konkurentkama, teďka jsme tam měli docela početný ruský osazenstvo, tak to bylo něco. Musím říct, že jako ty děvčata to mají mentálně úplně jako zase jinak. Neuměli kváknout vůbec anglicky, takže já jsem jako vůbec jim překládala to, kde mají být. No a dostali jsme mapu Tokia, lodičky do batohu a běž třikrát denně jako někam na casting a najdi si to, jo. Takže tam seš hozená do vody a seš tam sama a plav a nazdar.